Video, elektronika, technika, žďarský trpaslík a letní soustředění mládeže. Hlavní body dnešního pořadu na slovíčko. Jehož hostem je předseda HIFI klubu Žďár nad Cázavou, Jiří Milfajt. Hezký podvečer. Dobrý večer. Já ještě doplním, že jeho jméno můžete občas vidět i v titulcích našich pořadů. Je to totiž zároveň externista televize Vysočina. Dotazy na mého hosta můžete už v tuto chvíli posílat na kontakty uvedené v dolní části vašich obrazovek. Redakce zavináč televize pro vaše e-maily anebo číslo 777 734, 933 pro vaše SMSky. Jirko, dnešním hlavním tématem bude činnost Hifiklu nad Cázavou, tak se zeptám na jeho historii, kdy vlastně Vežďáře začal fungovat. No, Hifiklu Vežďáře začal fungovat v roce 1982, kdy byl založen Svazarmem, tehdy ještě bývalým Svazarmem, a v této podobě fungoval až do revoluce, kdy vlastně Svazarm zanikl. A všechny hifi kluby po celé republice, protože Žďárský hifi klub nebyl pouze jediný hifi klub, bylo jich víc, byl v Bystřici, byl v Brně, byl v Liberci, Svazarm to takhle zřídil po celé republice, tak v roce 1990 přišel hyfiklub klub pod Českou společnost elektroniků, kde ten Žďárský se trval až do roku 2001, kdy jsme se stali neziskovou organizací a fungujeme na této bázi až do dneška. Je HIFI klub záležitostí čistě pánskou? Býval víceméně záležitostí pánskou. Občas se nějaká dáma dáma našla. Například, když jsme kolem roku 2000 začali rozjíždět fotokroužek, tak se přihlásilo několik děvčat, kteří chodili do fotokroužku a učili se fotografovat, vyvolávat fotky v temné komoře. Tenkrát jsme ještě samozřejmě fotili na film, protože digitály nebyly dostupný. A i ostatní činnosti, které provozujeme, jak letní soustředění mládeže, tak i trpaslík láká, také do jisté míry dámy. Takže... Mm -hmm. Spousta diváků ví, nebo alespoň tuší, co obnáší činnost Hifi klubu, ale pro ty, kteří vůbec nemají ponětí, pojďme vysvětlit a trošku blíže specifikovat tu činnost. Když to vezmu od začátku, tak v tom 82. roce HIFI klub vznikl. Jako spolek vlastně lidí, kteří se zajímali hlavně o audio. Už to hifi v názvu vlastně označuje high fidelity, což se používá u zvuků s vysokým rozlišením nebo s vysokou kvalitou. Takže se tam združovali lidi, kteří měli právě zájem o tyhle ty zvukové věci, ať už ze silovače, mixážní pulty, nahrávání. A vlastně k tomu ruku v ruce s tím fungoval i kroužek elektroniky, kdy vlastně ty lidi měli možnost si postavit vlastní zesilovače, protože před revolucí nebyly, nebyly tyhle přístroje tak dostupný. Postupem času se vlastně činnost rozšířila o videosekci, kdy s příchodem videokamer vlastně se nakoupila i na HiFi klub videokamera, nakoupila se střížná, tenkrát ještě analogová, Používali se SVHS kazety a začalo se dělat video a po té revoluci s postupem času, jak přicházely počítače, a zvyšovala se i jejich dostupnost obyčejným lidem, dá se říct, tak vznikl zájem i o programování. Mhm. Jak to bylo s vývojem, co se týká třeba počtu členů. V předrevolučním čase, po revolučním čase, jak je to se členskou základnou v těchto dnech? Dá se říct, že v té předrevoluční době bylo to takové zlatý doby, protože opravdu to lákalo ty lidi co neměli možnost si koupit profesionální zesilovač nebo různý takovýhle zařízení, tak tady měli možnost se k tomu dostat, poslechnout si hudbu na kvalitní technice, případně si takovou techniku i vyrobit. A fungovala i klubová činnost, takže kroužky pro mládež, kdy chodila mládež opravdu a probíhala výuka elektroniky. To do jisté míry pokračovalo i po revoluci, kdy vlastně fungoval kroužek elektroniků, kde se zabývali tou slaboproudou elektronikou a dělali si různý zesilovače, zdroje napájecí. A co kdo měl zájem? Fungoval kroužek fotografování a fungoval kroužek, kde se natáčelo video. Postupem času vlastně ta zájem o tu, ten zájem o tuhle tu činnost pomalu upadal. Já si myslím, že to je taky hodně tím, že vlastně to začalo být lidem dostupný a už nepotřebovali chodit do takovýchhle klubů, kde, kde, to měli k dispozici. Ale časem si každý tu kameru mohl použ, pořídit domů, mohl si každý koupit nějaký přehrávač, zesilovač, reproduktory a už nepotřebovali vlastně ten hifi klub k tomu, aby se dostali k téhle technice. Takže postupně vlastně ta klubová činnost jakoby ustala. Ono velkou ránu tomu taky zasadilo umrtí dosavadního předsedy nebo pana předsedy, který byl do roku 2001, pana Pavlise, který i spolu zakládal vlastně televizi Vysočina tady, který držel pod palcem. A v té době, my, co jsme tam byli mladí, já jsem byl třeba v wi klubu od roku 98, kdy mi bylo 13 let, tak v tom roce 2001 jsme se začali všichni tak rozutíkávat na střední a na vysoké školy a nebyl tady moc nikdo vežďáře, kdo by měl čas věnovat týhle klubové činnosti přes týden. Vlastně omezilo se to spíše na takový scházení těch nejvěrnějších přátel a příznivců po víkendech, kdy jsme se tady setkali vežďáře. A kolik vás teď je, těch nejvěrnějších? V současné době jsme zůstali tři a vlastně i ta činnost Hifi se velmi omezila. Hifi od svého prvopočátku do roku 1982 sídlil v Moučkově domů adresa tvrz 1 naproti faře. Po roce 2000 jsme potom tento dům, který jsme měli zapůjčený bezplatně od státu a hradili jsme si pouze náklady na energie, tak jsme ho státu vrátili, protože jsme neměli prostředky a čas na to, aby jsme se o něj řádně starali a udržovali ho. A v současné době HIFI klub existuje stále jako nezisková organizace a svoji činnost víceméně omezil na pořádání soutěže a workshopů amatérských filmů Žďářský trpaslík a letního soustředění mládeže ve Štěpánově nad Svratkou. My se k těmto aktivitám samozřejmě ještě podrobněji dostaneme. Teď ještě jedna věc taková historického charakteru, řekla bych, vzpomínám si na rok 2000, kdy HIFI Klub zajišťoval video workshop pro mezinárodní setkání mládeže. To byla tehdy poměrně velká akce Dožďáru. Přijelo na stovku zahraničních mládežníků a vy jste v podstatě taky zajišťovali jednu z činností. My jsme právě propůjčovali tomuhle mezinárodnímu kempu techniku, jak na natáčení, to znamená kameru tak vlastně měli k dispozici naše prostory a naše střížny, kde ty svoje videa finalizovali a dávali do koneční formy. Teď už se tedy dostaneme k jedné z těch aktivit, kterou jsme zmínili. A sice Žďárský trpaslík. Pojďme si nejprve v úvodu říct zase něco k historii. Jak dlouhou má tradici? Žďárský trpaslík vznikl v roce 2001 tehdy ještě pod názvem Žďářský videošotek, což jsme postupem času usoudili, že to je takový dost kostrbatý název a ten trpaslík bude přece jen lepší. A vzniklo to vlastně díky inspiraci z okolí, protože po republice v současné době probíhá velká řada amatérských soutěží, kde se může vlastně amatér přihlásit se svým filmem, soutěžit se svým filmem. Jeho dílo posuzuje odborná porota a pro toho amatéra je to přínosný v tom, že vlastně získá od té poroty takovou zpětnou vazbu, že se dozví, kde co zlepšit, kde ubrat, kde přitlačit. Neposuzuje se třeba ani tak moc ta technická stránka těch filmů, protože přece jen ty amatéři mají značně omezené možnosti, jak mm -hmm. technický, tak i finanční. Ale spíš se posuzuje to, co může amatér ovlivnit, to znamená nápad, co se týče kamery, co se týče střihu i celkový ten film. My jsme se takhle inspirovali soutěží, která probíhala v Bystřici už dlouhá léta a řekli jsme si, když může mít Bystřice, proč nemůže mít žďár, takže jsme se rozhodli uspořádat vlastní soutěž. Nejdřív začínali jsme se soutěží přímo v prostorách IFI klubu, v zasedací místnosti, to jsme brzy zjistili, že to pro naše potřeby nestačí, protože jezdilo v těch začátcích hodně autorů. Jezdilo hodně autorů právě na ty soutěže, podívat se na konkurenční snímky, inspirovat se tvorbou ostatních kolegů vlastně v oboru amatérského videa. Takže jsme se přesunuli do kina Vysočina, kde několik ročníků probíhalo v promítacím sále, kde byl projektor a promítalo se na velké plátno. A potom ten zájem těch autorů naznal takový lehký útlum. Ne, že by přestali posílat filmy. Filmů chodí každý rok spousta a máme program naplněný od rána až do večera. Ale mám pocit, že už se to hodně všechno opakuje, že těch soutěží je opravdu hodně a některé, některé, začínají vynechávat a pošlou pouze film. Takže jsme se přesunuli do prostor Batiskafu, kde vlastně žďářský trpaslík probíhá do dneška. A... Já bych v tuto chvíli poprosila režii o pár fotek, které máme právě z této akce Žďárský trpaslík a možná bychom mohli i okomentovat, co na těch fotkách vlastně vidíme. Tady vidíme porotu, která každý rok zasedá v různých obměnách jako Hodnotící orgán Ždářského trpaslíka vpravuje Martin Čvoma, což je vlastně zakladatel a každý rok, každý rok je v porotě jako zástupce HIFI klubu. Ostatní členové poroty se různě mění. Snažíme se vždycky sáhnout po někom z oborů, někdo, kdo se filmu věnuje nebo studuje vysokou školu zaměřenou na film. Tohle byl třeba pan Kuska ze Slovenska, který nám pravidelně posílá svoje filmy. Mm -hmm. Na další fotce vidíme workshop, Který jsme začali organizovat pro zájemce, kdy ta akce je dvoudenní a zájemci se na ní mají možnost dozvědět právě základy filmu, základy kompozice, obrazové základy střihu, tak aby svoje amatérské filmy mohli posunout na nějakou vyšší úroveň a nedopouštěly se takových těch základních, základních chyb. Chyb, mm -hmm. chyb, které. Většina těch amatérů bohužel dělá. Jak pestrá je ta škála, paleta účastníků, řekněme věkově? Věkově se účastníci pohybují zhruba od 10 let až přes 60, opravdu. Dlouhá léta nám jezdila paní z Prahy, které bylo, myslím, už kolem 75 let. Ta teda jezdila tu soutěž, nejezdila na ten workshop. Mm -hmm. a, a a tohle účastní. už je v Batiskafů. Tohle už je v batiskafu. projekce z loňského nebo předloňského roku, kdy vlastně probíhá ta projekce celý den, je rozdělena do několika bloků, ta porota filmy všechny sleduje a hodnotí je a na závěre pak to vyhlášení výsledků. Jaké nejčastější chyby dělají ti začátečníci amatérští filmaři? Když bych to měl schrnout, tak jakoby ta nejhorší chyba je, že ten amatér nemá soudnost. Že nedokáže si uvědomit, že neumí natočit 30-minutový film, který by udržel pozornost diváka. Zbytečně to natahují, mají dlouhé záběry, pouští se do věcí, které nejsou schopni zvládnout, i když by se ten film dal odvyprávět jiným způsobem. Takže je dobrý, a kladem to těm lidem na srdce vždycky při diskuzi s porotou, aby ty filmy, pokud možno třeba se sestříhali, zkrátili. Stačí pět minut, dá se do toho vměstnat opravdu hodně, dá se v pěti minutách odříkat velký příběh a udrží se pozornost toho diváka. Což je nejdůležitější, aby divák po pěti minutách si nezačal poposedávat a nezačal se vrtět, ale pořád ho ten film měl čím upoutat a e, lákal jeho pozornost až do konce. Můžete si na Žďarském trpaslíkovi, když už teď trošičku přeskočím, e, vytipovat nějaké adepty pro letní soustředění mládeže? Ono to spíš funguje obráceně, protože na letním soustředění mládeže je sekce video, kde natáčíme s účastníkama videa a ti právě se pak účastní toho dělářského trpaslíka. Takže samozřejmě informujeme na dělářském trpaslíkovi o letním soustředění mládeže, ale protože dělářský trpaslík bývá v září nebo v říjnu. A letní soustředění je na začátku července, tak to funguje spíš obráceně. Já se dívám, že nám přišel dotaz od diváka: Jak dlouho trvá, než se člověk naučí ovládat takovouto techniku? Nevím teď, jestli se tím ono, myslí video nebo střih, nebo co ono, zrovna? Ono dá se to naučit, dá se naučit skoro všechno. Pokud divák myslí přímo techniku, jako kameru nebo počítač, střihový program, tak. To je otázka toho, že si přečte návod a zkusí si s tím zacházet. Ale je potřeba, aby ten člověk natáčel, opravdu si to zkoušel, pak si to pouštěl, hledal, jaký tam má chyby, případně i požádal ostatní lidi, aby mu řekli, co si o to myslí. Protože vlastně člověk objektivně svoji vlastní práci nikdy nezhodnotí. To, to a jsou myslím. témata, s kterými může začátečník právě nejlépe začít, když tvoří nějaký film, něco, co se doporučuje? Uh, neřekl bych úplně něco, co se doporučuje hodně, hodně účastníků na Ďářském trpaslíkovi uh, točí dokumenty. Protože to, dá se říct, relativně jednoduchá věc. Nebo neni, není to tak úplně jednoduchý, ale Dokument, pokud točí z akcí různých, tak to je děj, který běží. Nemusí k tomu vymýšlet scénář, nemusí, na rozdíl od hraného filmu, vymýšlet dialogy, schánět herce, kteři, kteří se mu budou hodit do těchto. Takže máme hodně dokumentů. Samozřejmě, některé jsou dobré, některé horší, záleží to od člověka. A právě to učení, ono se to nedá takhle jakoby. Objektivizovat, protože někdo to v sobě má a jde mu to za chvilku. Pozná, kdy je špatná kompozice, kdy je dobrá kompozice. Pak jsou bohužel lidi, kterým to vysedlíte čtyřikrát a oni to po pátý udělají zase špatně. Takže fakt to záleží člověk od člověka jak rychle se to dostane, jak rychle se mu to dostane do krve. Uhum. A my už se teď pozvolna dostáváme právě k letnímu soustředění mládeže. Já bych v tuto chvíli poprosila režii, aby nám pustila propagační spot. soustředění mládeže, my teď sledujeme prezentační spot. Pojďme nejdřív říct tedy, co všechno obnáší Letní soustředění mládeže, nebo co to vlastně je za projekt? Letní soustředění mládeže vzniklo společně s IFI dá se říct, už v roce 1982, kdy se začalo pořádat v Polničce, v základní škole. Celým, celou myšlenkou toho projektu je pozvat děti z celé republiky nebo zájemce, jedno jestli jsou ze Žďáru nebo z okolí nebo z Krnova, z Plzně a nabídnout jim něco, co se můžou naučit. začátcích letního soustřední mládeže, jak už jsem říkal, s tou technikou zaměřovala se pouze na elektroniku. To znamená, že děti přijeli, učili se slavou proudu elektroniku, učili se pájet, učili se různé ty fyzikální zákony a takový, aby si mohli vyrobit nějaký užitečný výrobek. Postupem času, kdy přicházeli počítače, tak se rozšířilo letní soustředí mládeže o programování v různých jazycích, poté o videosekci a poslední přírůstek na LSM je 3D grafika, kde se vlastně zájemci učí modelovat v 3D programech, vytvářet různé objekty, animace. Ty jsi sám asi tak jezdil na letní soustředění ještě jako dítě? Já jsem začal jezdit na letní soustředění už jako vedoucí, ve svých 15 letech vlastně. Kdy... A objevil se někdy na letním soustředění i náš kolega Hon Zaptáček, který Honza Ptáček taky tam... byl členem klubu. Ano, objevil se tam, byl členem klubu několikrát se zúčastnil letního soustředění mládeže. A jak to funguje teď tedy? Vidíme obrázky i některé z výletů, takže částečně můžeme říct, že je to, řekněme, taková analogie běžného tábora, ale právě s tou nadstavbou toho zaměření na tu elektroniku, techniku, video. Aby si diváci nemysleli, že děcka celý den sedí jenom u toho počítače a po 14 dnech si rodiče odváží porostlý lišejníkem, není to tak. Vlastně probíhá to tak, v ranních hodinách je výuka, kdy se dá vyžadovat ten největší pozornost, a kdy má člověk čerstvý mozek a něco do něj dostane. Potom je samozřejmě v oběd a odpoledne je aktivita venku, pokud je, pokud je, slušné počasí, chodí se na výlety. Díky tomu, že v současné době se letní soustředění mládeže z Polničky přesunulo do Nového Veselí a teď jsme ve Štěpánově nad Svratkou už asi sedmým rokem. Tak máme krásné prostředí v okolí, máme v dochudné vzdálenosti hrad Pernstein, Bystřici nad Pernštejnem, kde je koupaliště. Chodíme na zříceninu hradu, která je na Štěpánovem. Je tam těch možností k tomu vyžití venku opravdu hodně a snažíme se pokud to počasí dovolí, tak to odpoledne trávit venku, aby ty děti měly opravdu pohyb a jenom nezaháleli. Jezdí stále e, ti stejní účastníci, anebo e, se e, děti proměňují? No, e, jezdí, jezdí buď přijede ten účastník jednou většinou a buď se mu to zalíbí a nemůžeme se ho zbavit, <laughs> když to tak řeknu, anebo, nebo přijede jednou a úplně mu to nesedne a už víckrát se nezúčastní. Ono taky samozřejmě na začátku prázdnin hodně rodiny jezdí na dovolený, takže, takže jako někde to koliduje třeba s rodinou dovolenou. Někde se stane, že prostě ten účastník už doroste do těch 15 let a začne si hledat brigády a takový, takže už se nemůže zúčastnit, i když by třeba rád. Ale my, my se jim nebráníme, jako nikoho nevyháníme. Na většině táborů to je tak, že člověk může jezdit do 15, pak se stává instruktorem, kdy pomáhá tím vedoucím a pak vlastně v 18 letech buď je, buď je vedoucí, a nebo skončí. My na to úplně tak nehrajeme. A pokud někdo chce jezdit do 18, do 20 let jako účastník a má stále zájem se učit nové věci, tak není problém. Nemá dveře u nás zavřený a může přijet. Jak dítě přihlásit na letní soustředění mládeže? Přihláška je jednoduchá. Na našem webu, který jste viděli ve spotu lesmoštěpanov.cz je elektronická přihláška. Tu stačí vyplnit, odeslat na náš e-mail a my vám e-mail potvrdíme, tím je dítě přihlášené. Přišel další dotaz od diváka. Může se, může být účast na letní soustředění mládeže pro syna výhodou, když se chce hlásit na průmyslovku? Určitě ano. Spousta účastníků, kteří, kteří, vlastně se účastnili letního soustředění mládeže, tak dál pokračují tím letním směrem. Měli jsme třeba jednoho účastníka, který k nám jezdil ze Slovenska, z Bratislavy. Zajímal se o programování, Když začal jezdit, tak už teda nějaký základy měl, ale tam, tam, si je zdokonalil. V dnešní době má softwarovou firmu, která, má, která mu celkem slušně prosperuje. Takže je to výhodou, já třeba osobně jsem začal chodit, chodit na Hifi pak jsem jezdil na letní soustřední mládeže, díky tomu jsem zjistil, že chci jít na vyšší odbornou školu filmovou ve Zlíně, tu jsem vystudoval, pak jsem pracoval v reklamní agentuře, dneska pracuji externě pro televizi Vysočina. Takže určitě ty lidi... Dá jim to něco. Pokud chcou, pokud jedou na letní soustředění s tím, že se chcou něco naučit, že opravdu se chcou věnovat tomu programování, tak mají možnost si toho odnést opravdu hodně. Uh -huh. Protože lektori, kteří tam pracují, tak většinou v tom oboru už pracují. Jsou zaměstnáni. Na programování máme tam tak jednoho vlastně lektora, který jezdil jako účastník. Teď žije ve Vídni, dělá pro softwarovou firmu, která dělá docela sofistikované systémy pro různé bankovní korporace a takový jezdí tam jako lektor a, a vykládá, vlastně učí programování. No, takže opravdu mají co předat. Další výhoda je ta, že je nám jedno, jestli dítě, které se přihlásí, něco umí nebo nic neumí. My se jim prostě snažíme věnovat individuálně, takže ten, kdo už tam je po desáté, tak má jiný to je možná program. je důležitá informace. Má jiný program, nebo věnujeme mu, říkáme mu jiný informace, než ten, kdo to tam poprví. Já v tuto chvíli, promiň, že tě přerušuji, poprosím ještě režii o ukázku vlastně takového výstupu z loňského ročníku letního soustředění mládeže. Je to Krimi LSM, v podstatě takový film, který jste natočili s účastníky, takže poprosím teď režii o krátkou ukázku. Jen kočičí tělo, ale i lidské. Nevíte něco o Tak o tom teda fakt nic nevím. Dobře, tak kdybyste si na cokoliv vzpomněl, tak se nám ozvěte, případně no, no. se ozveme my vám. Na shledanou. Je, je tohle příčina smrti? Já bych řekl, že za to můžou ty třešně. Byli fakt odporný. Jako vážně? Ne, dělám si legraci. Může za to střelná rána, přímo do pravé plíce. Teď přichází ta zajímavá část. Kulku jsem našel společně s Peckou v jeho hrtanu. Vlastně, vlastně ani nevím, co ho zabilo dřív. Jestli ta střela, anebo šok a následná asfixie. Jakože by se udusil předtím, než by zemřel na následky střelného zranění? To nemůžu potvrdit, ale už teď ti můžu říct, že za to může tahle kulka. Víc nám o ní poví na balistice. Tak je tam odnes zelenáči. Tak tady jsme viděli krátkou ukázku z kriminálního filmu, který jste vytvořili v loňském ročníku letního soustředění mládeže, ale v roce předtím jste vytvořili nějaký film Romeo a Julie, který dokonce získal ocenění. Ano, je to tak. Vlastně každý rok na táboře v sekci video točíme dá se říct, takovou táborovou televizi, kdy děti natáčí nebo účastníci natáčí to, co se na táboře děje, reportáže z výletu, různé krátké šoty a za celý za celé letní soustředění mládeže vznikne vlastně jeden větší film. Snažíme se, aby každý rok vznikl nějaký větší film. V kriminálce jsem bylo vidět, že se Inspirovali kriminálkama, které běží dneska na každý televizi, snažili se to napodobit. Myslím si, že v některých aspektech se jim to docela dobře povedlo. A právě na těchto filmech spolupracují všechny, všichni účastníci Nejen ze sekce video, ale herecké role mají programátoři, elektronici, 3D grafici. Takže zapojí se celý tábor a je to taková hezká vzpomínka. V loňském roce byl film Romeo a Julie pro Facebook s podtitulkem. Bylo to přepracování starého příběhu od pana Shakespearea, který všichni známe vlastně jakoby do takové modernější elektronické doby. Přece ten scénář píšou účastníci, takže oni jsou hodně ovlivněni Facebookem a sociálníma sítěma, takže si to přebrali po svým. A film byl přihlášený na soutěž do Německa, kde získal cenu. Teď vám neřeknu, kterou. To vůbec těde. nevadí, ale já si myslím, že je to dobrá motivace pro ty, kteří nás třeba sledují, nebo pro jejich děti, které by chtěli poslat na letní soustředění mládeže. My už bohužel nemůžeme dál pokračovat v našem povídání, ale pojďme ještě na závěr říct ta nejdůležitější data. Ať už co se týká žďárského trpaslíka, ať už co se týká letního soustředění mládeže, pojďme tedy zopakovat to nejdůležitější, to nejhlavnější. Žďárský trpaslík, soutěž amatérských filmů, která probíhá každý rok na podzim, buď na konci září nebo na začátku října. filmy je možné zasílat na dokonce prázdnin většinou a letní soustředění mládeže, které probíhá na začátku prázdnin prvních 14 dní, letos to myslím vychází na 5. července od neděle, 14 dní, přihlášky jsou dokonce května, u závěrka přihlášek. Teď už máme plnou zhruba třetinu, takže kdo chce, ať neváhá a přihlásí se. Uzavírá dnešní povídání předseda HIFI klubu Žďa Cázavou, Jiří Milfajt. Díky za to, že si přijal pozvání a doufám, že uslyšíme jenom samé kladné ohlasy na veškeré počínání žďárského HIFI klubu. Díky a naviděnou. Děkuju. A loučím se v tuto chvíli i s vámi, milí diváci, a zase příště se budu těšit. na viděnou.